Vítáme vás u nového videa. Dneska nás čeká taková píčovina, že jsme to ani nechtěli točit. Ale pod videem, co má nerd v lednici, jste dali 4000 komentářů, že chcete kočičí žrádlo. Jelikož se Petr nemůže dočkat. Já se kočičího žrádla. Už týden. Už se těším od té doby, na co jsme to natočili. Jo. Ale ty jsi sám do toho uvrtal. A tak já to rád ochutnám. Jo? Nějaký ten rimink, kočičí, všechno levný. Kočičí rimink, vole. Takže dneska budeme žrát kočičí žrádlo. A neuděláme, a příště, když tohle video bude mít aspoň 5000 komentů, tak dáme test kočičích žrádel, že si dáme od... Tak jo. Od nejlevnějšího, proč to dělám tohle, proč to bys říkal? Hele, no proč to říkáš, koko? Kamu od nejlevnějšího po nejdražší. Dobře, třeba. Ale dneska si dáme Tekena a dáme si ho o to, že pokud vyhraješ ty, vybereš jaký kočičí žrádlo, pokud vyhraju já, tak vyberu já kočičí žrádlo. To je super, no, protože... to úplně pomůže tomu, fakt se budu no, cítit líp. Já bych aspoň vybral nějaký 100% masový aspoň. No a já jako vyberu co, nějaký za 10 korun, ne? Taký veganský kočičí pičoviny. Kámo, veganský kočičí žrádlo, ono se to určitě dělá. Určitě se to dělá, kámo. Já se taky určitě dělám. Hele. Jdi tam, vole, připravit ty playsty, jo, vytáhni ovladače a pojedu dneska jako na tří vítězní, jako vždycky. Dneska tě rozmrdám, kámo. Kámo, to říkáš, pokaždý prostě vždycky si dostal, jo, dáme si kočičí žrádlo a já bych tě nafackoval už v tom fitku, vole, takže ten, kdo prohraje, tak ho sešviháme opaskem asi. Asi opaskem, máš tady něco? Mám tady kovbojský opasek. Jo, kovbojský opasek. Jak sešviháme, nás bude víc? Ne, jenom on. Jenom já ho sešvihám. A kdo prohraje, tak ho sešviháme páskem. Já ho sešvihám páskem přes prdel kožením a přesku přes čuráka. Takže kdo sní? Takže kdo sní nejmín? Já chci prohrát! Kdo sní nejmín za časový limit, tak prohrál, jo? Já to ani neotevřu. Okay. Hele, a to jenom otvírat pomalu. Co bude ten čas teda předem? Pojďte si říct časový limit nějaký. Ale 5 minut asi. Stačí, 5 minut? Okay. Tak jako to se pobleš. Co když se pobleš a vyvrátíš to? Tak dobrou tak chuť. Tak to se nepočítá, ještě to byl. Jakože sežereš jedno kočičí žrádlo. Budeš muset říct, i to ze vyblitý zase znovu. Jděte do prdele, to radši pásek do žaluda. Dobrou chuť. Jdeme, já to jdu připravit. Kde je zas ten magor, ty vole? Jako, vždycky, když jsem přijeden, tak se jde vysrat, ty vole. Já už tady čekám na to, potřebuje domů už, víš co, ty vole, kojit a chovat tvé malýho a... Šel se vysrat? Ne. Jo, šel se vysrat zase. Petře! Pojď sem! To zní jak moje prdel, ty. Ty ti smrdíš jak hovno. Kámo, ale co jako mám vonět, jak konvalinky, ty pičo. To děláš, Peťo? Já mám fakt hraje hry, kámo, tak pět půl hodiny. Ne, on kouká na cheaty, protože už se bojí, že ho dostane. Já koukám na kombamu. Kámo, on se tam učí komba na Tekena, kámo, aby vyhrál, to je magor. OK, hraje se na tři viny, kdo prostě dá první tři viny, vyhrál a po každém kole si vyberem borce. Tak můžeme hrát klidně za stejného asi, ne? To je jo, jedno. To je jedno, máme měnit, to je jedno. Ne, musíte to vždycky změnit, ať je to takový, že to okay. Máš na jetý, víš to. Okay. Dube čekal, to je píčus, tak dobře, jo, jdem dobře. Na to. Tak jo, tak... Klikni to píčo už. Já jsem King. Už jsi nervózní? Jo. Ach, ty zmrde. První ven. Snažil učit kombo, který stejně mi nejde. Takže to jebu. Ty jsi posral to kombo normálně na tom hajzlu. Kámo, nejde mi to kombo, takže to se jedí. What the fuck? To bylo docela těsný, ty pičus. Ty vole! Ty milimetry, ty vole. Pičus, vole, já jsem to těžký. Chápuješ, to je jak kůň tohle. No, vole. A, dobře, je to trošku tygr. Kámo, co to bylo za pičo? Dneska ne, pane. Co řeknete, bohu mrtvolu? Dneska ne. A to se přeložil jak čurák. Bohu mrtvolu? Mě nenecháš ani zvednout, ty kurva. Kámo, zvedneš si tak péro maximálně dobře, někde. Dobře. Podívej, tak je smutný já úplně, jak se cítí. Takže první nám vyhrál Peťa, jo? Jo, jo.
Mushroom, to je takový hovno, to je postava. Jak to někdo zkolo? Teď to bylo jenom, kdo nádří v tu ránu, ne? Ale tak debilní postava, ty vole. Kamo, co jsem dělal s tou nohou, ty vole? Ah, ty jsi sráč. Cože? Takhle žara hovna. Píže hovna, čuráku, když mě nenecháš zvednout. Hraješ to mrtka, 13 letá holka. Ty hraješ za jednýho, vole. Čuráku. Jako stejně jsme v píči oba, ale aspoň já jsem ten lepší v tomhle videu. Ne, vole, čuráku, nebe si stejný, co? Dobře. A když jednou bys mohl vyhrát, ale já moc nechci. On říká Hodor? To je sráč, ty vole! Jak mi nenecháš zvednout? Nebudu ho nechávat. Dneska je soudný den. Počkej, já se dělal do kamery. Jednou jsem ho nechal. 2-1. To je přesně ten moment, kdy se otáčí, vole. Celý staletí. To. A mě to bolí, já jsem 13. I don't like it anymore. Syringe. Pořádný. Mám jiný syringe, vole, kamaráde. Což? Tak to byla hodně píči. To jsem to slyšel. K.O. No píči, to ne. Ne! Je to vyrovnaný! Já nechci! Vypadněte odsaď! Co to bylo za? Já nevím, taky. Nevím, jestli jsi mi dával ty, nebo já to běh, kámo. Ne! Proč to pasálo? Jo! Jo! Takový kusky. Viděl jste milimetr HP, k čemu na to pevně, co by zbylo? Tyhle, to je smrt. Ale víš, co je dobrý, že jsme vlastně soutěžili o nic vlastně, protože jste je prohráli oba. Já jsem soutěžil o čest. Ty žádnou nemáš, ty čuráku. A teď jdeme žrát hovna. Takže Peťa vyhrál, takže má právo zvolit, jaké konzervy budete pojídat. To jsem rád. Jdeme do Billy to koupit. Můžem pojídat jakýkoliv teda. Já si můžu vybrat třeba papričku a... Ale musí být kočičí. Takže jsme vybrali piču. No tak piču. No tak jdeme. Teď jsme dali ještě jednu, ať tě rozbiju stejně. Takhle poznáte závisláky a nerdy. Tak Peťo, vybírej. Hele, ono tady moc na výběr není. To jsou psí, kámo. To jsou psí, vole. Jak to, že toho není moc na výběr, tady je tři prdele dole? Peťo, vyber mu tady ty hnusný, a sobě si nějaký dobrý. Co mu nechutná, hele? Zeleninový, nemá rád zeleninu. Ale kámo, jako co mu nechutná, kočičí ještě ne, tak já nevím. A máš rád játra? Jo, ty bych ho dal. Kámo, vím radši nějaký masový. Já si vezmu masový jinou. A ty bereš mě jinou jako čuráku? Ne. Jo, játra. Tak jsem vybral nějaký mňamky, jako moc na výběr neměli samý hovna. Ale tady je pro tebe, panáčku. A počkej, hovězí, jo, tady to je tvoje, hovězí a játra. No tady to je taky tvoje, když tak, kdybyš ti nestačila jedna, a já tady mám kuřecí, husí a morčice, krutí a králík. Počkej. No, kámo! Hovězí, vole a játra, jo? S hovězím a játry, jo? Hovězí, ty bič, to má jenom 4% hovězí, kámo. A tady je 8% kuřecí a no, 7% husí. Já mám 7% jater a 4% hovězí. Tady v tom, kámo, to je takhle, pičo, to je takhle. Takhle je v tom, vole, masa. Tak ale je tam, kolik je to gramů? Čurák, on koupil veganský fakt, ty vole. To je půl kilo, ty vole, skoro. Ty vole, to... Co tam ještě je? Obilniny, vedlejší produkty rastlinného původu. To bude smrdět jako hovno, podle mě. To je to ne. No to bude určitě smradlavý, že jo? Pro ty zvířata, že si čuchnu. No,
Ale aby to cítili na metr. Píšou mě na Instagram a pod video, že furt žereš sračky, jo. No kam? Teď to potvrdu, počkej, ne, tam nic není. Já se podívám, jestli se to jak zlepšilo aspoň. Do lednice, jo? No, tak. Máš tam, máš tam něco? Nemám tam nic, kámo, tady jsou nejlepší dobroty. Kámo. Jseš magor? Nic se nezměnilo. Žádná změna. Ale, malá změna tam je. To se mnou otvíčil. Takže jsem ven rovnou, ne? Nebo jeden jako chceš to zaku... Ale prostě furt tady má kolu s cukrem. Kámo, to ty chleby furt. Proč to tam dáváš? Já mám rád tvrdý. Pecan, máš jeden, půlka stačí, ne? Tam hej, počkej, vlastně ale kámo, to asi nemáš ke konzervám, jako teď chceš jedete chleby, jo? Tak, hele, nemáme to čím zapít, tak to můžeš zajíst. Jo, a kdo prohraje, tak dostane třikrát tady tím... No. Teď to tam neujíš, ty vole, ani. Kámo, to je blbě, vole. No dobře, tak mi budeš. On se vyznal, kámo. Buchví, jak vzniknul malý Hanzík. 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 Takže časový Hans. Limit 5 minut, jo? No. Tak uši, jste na to připravený? Moc ne. OK. Tak jo, hele, asi pustíme časomíru, ne? Mm. Dobrou chuť, Peťo. Dobrou chuť. Jo, vymyslel jsi to ty, vole. Ne, to vymyslel nějakej, já se zabiju. Kamo, to jen otevřu. Ale můžeš začít klidně, já to zatím otvírám. Co na to čumíš, kamo, jen tak. Kuřecí a co to je, ty píčo? Kuřecí a husí. To je voní to jak lunch meat, no. Kaž to? To voní hezky, kámo. Kámo, ale tak si dej, tady máš jednu navíc. Hanzi, co jsi dal ty? Můžete si zaloudat, ale snídaně. Hovězí já mám hovězí zátr. Tak pojďte na první kouda. Zní to, jak když padá hovno do hajzlu. Tak na zdraví. Hej, ale, počkej, čus. Počkej, kdybys měl kočku doma a miloval jí a dal bys jí tuhle konzervu? Ne, nedal právě. Ne, tam jiný nebyli, kámo. Kámo. Ty jsou za 10-13 korun. Nikdy, nikdy půl bych... kila jídla za 13 korun, nikdy nebude kvalitní. Nikdy, nikdy bych nedal k svý kočce 400 gramů. Ale koukej, jak je spokojená ta na té etiketě. Protože to nejí, vole. Kámo, 400 gramů, 1% je 4 gramy, krát 4, vole, je 16 gramů masa, v tom je 16 gramů masa. To je jak foie gras v Praze, vole. To je ono. Co, není to špatný, ne? Hej, mám něco tvrdýho mezi zubama, že jo? On má jinou, on má kuřecí. Hele, vy už máte minutu 20 za sebou. Kámo. Kámo, to nemá... To nemá žádnou chuť, že ne, vůbec skoro. Jenom strašně divnou konzistenci. To je ta voda a... Hej, má to jenom 1% masa, ten zbytek vám nemůže uškodit. To je hovno, představ si, že bys toho měl jít. Suzy a... Teď si přesně, jak ve Walking Dead, víš, jak hledali ty konzervy. Ahoj, jo, že... super, kočičí. Ty moje, mňamka! Kamu, tam je fakt nějaký tvrdý kusy něčo. Hele, ale teď nevím, kdo je vítěz. Dneska Káťa nevařila, víte co, tak... Byle mají do 8, tak... Jsi zachráněný. Když máte 14 korun jenom na večeři, kámo, tak máš kila, máš dvě porce, ty vole. Ukaž, jaký to máš tě výživový hodnoty, se podívám. Výživový jako já bych měl strach z toho rosolu, no, trošku. Hele, počkej. Já ne, kdyby to bylo aspoň tvrdý, víš co, tak prostě. Kámo. A teď to právě musíš rychle, to můžeš jenom polikat, to nemůžeš kousat, když to je měkký. Kámo. To můžeš polikat. To nechceš polikat, si nebyle. Hej, no má, to nemá ani výživový hodnoty tady, kámo. Neříkej. A tak kočky nedrží makra, ne? Tak pičo, ty nevíš ani kolik tvoje kočka na bílkovin. Musíš vypočítat ten poměr toho masa asi, no. Hoši, 3 minuty za váma. Kámo. Aspoň ještě na to trošku přebije. Hele, ale... Asi byste měli zrychlit, protože máte poslední minutu 45. Co jsi dělal? To se bude tady, budeš si lidi člověk. Já tady to činu. Já mám problém to polikat hrozně. Strašně. Mně nevadí to žvejkat, ale jak mě se mám polknout. To je jak nějaká děvka. Já to nechci polikat! Jsem si radši nedal morčačie. Můžeme to otevřít ještě. Kámo.
Hanzi, pojď do takový huby, se toho musí vejít. Jako on se zrovna vidět, ale nechceš to prostě polikat. Jako nechceš to prostě polikat. Poslední minuta, hoží. Pavlis jak hypuje a my tady zavíte nás někdo. Poslední minuta, jedete do konce. Máte dvě konzervy, tak pojďte. Jinak ty rány páskem asi nechceš, Peťo. Jinak počítá se to, co budete mít spolknutý, ne to, co máte v puse, jo? Já myslím, že pásek si užiju. A ono tomu přijde, že chuť. Ale neříkej mi, že jsi nejet hůř, kámo, když jsi neměl prachy začínající fitnessák. Třeba vanička tvarohu kyselýho, otučenýho na prázdno. Kámo, zlatý tvaroh, ty vole. Zlatý platin bez příchutě, ty vole, zlatý tvaroh a... Ale víš, co je hnusný, třeba arginin samotný. No tak to chutná jak mrtka, že? A možná na pláně v tom okřád jako... Tyve, to maso, to nemá chuť prostě, chudá kočka, ty vole. Tak už je 5, 4, 3, 2, 1. Konec. 5 minut za váma, hoši. Tak. Jako asi je jasný, kdo vyhrál. To nemusíme ani vážit. Když tam se zátra fukl. Kámo, teď to asi vzal víc. To nemusíme ani vážit. Kámo, teď budu po cestě do Plzně žrát ten chleba, abych přebyl tu chuť hnustou. Pojď na to. Až přijdeš do Plzně, jak jenom ta kůrka na konci. Počkejte, pojďte to zhodnotit, co teda říkáte na kočičí žrádlo, hoši? No, překvapivě, to je hovno, hele, nebudete tomu věřit, ale to fakt musím. A jak se těšíš teda na ochutnávky kočičího žrádla napříč všemi za 5000 komentářů? No to nebudeš žrát, ale na rychlost, to je ochutnávky. A co? No ty ochutnávky kočičí. Budete hrát o 10 000 korun. Jo, to budou ty ochutnávky ještě. Další challenge bude o 10 000 korun. Tak to sežeruje hovno. O 10 000 korun. Tak kámo, tak to nemá šanci. Takže příští soutěž o 10 000 korun za 5 000 komentářů. Chceme další kočičí žrádlo. Takže když tam bude 5 000 komentářů, tak já budu muset dát ještě 10 000. Ne, já dám 10 000 a odnese si je ten, kdo vyhraje. Tak to jo, to bude. Tak jo. Abyste neřekli, že jsem zmrt. Na Pavli jsou peníze, ty vole. Co, tak se žábnem a nebudem se muset to srát s tím. Ne kámo, to by ti bylo, to ne. Nemůžeš to sám platit, víš co, to bys pak nechtěl soutěžit. Ale když to bude za jeho peníze, tak to bude dobrý. No jasný, ale nemusíme se snažit a šáhneme se na půl. Ne kámo, to já jsem soutěživý typ. No chce ty prangy čurák jenom, nejsi chleba. Tak jo Peťo, co říkáš? Počkej, na páseček? Počkej, ochutnej to schválně, Pavlis. Jako jdu na to no. Dej si jenom koudíčka. Jednu do kostičku, ale... Hoši, fakt to normálně, já jsem jedno z věcí konzervy. Ne kámo, to nemá příchuť, žádnou. Má, ale... To jsem si dal nějak moc teď. Počkej. Nelašku, jsi mě dělal. On jak to zamíchal. Vršel byl dobrý. Jak čukáš k tomu hovnu, nic a najednou. Se už je moc blížko. Hej, jako vršek byl dobrý a teď to je. Ne, ono to nemá jakoby chuť. To nemá žádnou chuť, hej. To není tlaný, sladký, vole. Nic, to je prostě hrozný. Hej, je tam něco tvrdýho. Co nejde spolknout, hoši. Tak to stala. Co to bylo, když dostáhy ty? Kamu, to nejde spolknout. Ale jenom krátce. A je to až nahoře úplně vpravo, jo? Já jsem pojedl už dneska. Tome, pochutnej. Přísám, že to je hrozně zvláštní. Dobrý. Chceš výplatu? Dobrý, ahoj. Tome, chceš výplatu? Strašně nechci. Posiď se u nás u stolu. Bude si chleba. Něco na zvracení. Fuj, ty vole, to je plný už. Hele, omlouvám se vám. Fakt. Vypadá to líp, než to chutná. Ale že to jdeš vejkat, ale nejde to polknout. Nejde to polknout. Že v tom je něco tvrdýho. Je, měl jsem tam tvrdý kousek něčeho. No, já taky právě. Koření to asi nebude. Dej si kostičku, Tome. Tome, celou kostičku si dej. Já jsem si dal kostičku. Ale to je takovou rozmrdanou, já ti otevřu. Vem si celou, Tome. Jak máš doma starý dítě? 3 měsíce. 3 měsíce dítě a žere tady kočičí žrádlo, ty pičo. No, tak na tom je špatně s tím dítětem. Kone něco stojí. Jo, to bolí. Hele, počkej, a co ta kuřecí? To je taky hnusný, kámo. Ukaž, já s vámi porovnám tohle. Proč to děláme, ty vole? Hele, to fakt nejde polknout. Máš ale úplně, co... máš na mé reflex a nejde to polknout. Ne, prostě nechceš to jakoby polikat, no. Mě na tom nejvíc asi vadí, jak je to studené. To je hnusný. Tyba, co tvrdíš, tam jsou tvrdý kousky, kámo. Tam je něco tvrdýho, nám letí nějaký hovno. To je polknu, to je tam. Tak Hanzi, tak to, takhle jo. No, tak to bylo lepší, ne? Ne, tím volným, jako takhle. Takhle. No. Takhle si netrefím, kámo. Jak to? Tak
takhle to je lepší, ne? Tak vidíš, on Peťo, horší variantu ještě bude. Tak mě nešvihni přes komplavě. Ne, právě proto takhle okay. To je lepší, podle mě. Tak pojďme, trest číslo jedna, Peťo. Teď, kdyby ses mohl vrátit do minulosti, sněl bys víc toho jídla. Chtěl bys mě porazit? Tak bych tě neotevřel dneska. Je to horší. Když nevíš, Hanzi, a počítej. Ne, to ne, já nechci, aby to... Ne, to musíš dělat jako ten trik, že řekneš 3, 2 a už mu dáš. Ale on když nebude vědět, kdy to přijde, víš co, tak to nebude čekat, víš co. Okay. Když neví, kdy to přijde, jo? Dobře. No. Nic. Čau. Nic, jo. Jak nic? Můžu ještě jednu. Jo. Dobrý, ne? Ještě musíš jednu. Ještě jednu, jo. Ale, jo. Ale dej to, ať si víc stoupne a dej mu to, no, ale stoupne, pojď dál trošku. Kam mám jít s tou prdelí tady? Tak. Pojď, Hanzi, dej mi to. To. Yeah! Hele, to je jasný, protože to víc práská, že jo? To víc práská. Tak jo, máme tady závěr videa, rozdali jsme trest, jako kočičí žrádlo je strašný šrot. Je to ono, viď. Jinak... Když mě to chutná, jsem chtěl, aby mě zmlátil tu prdel. A on to vlastně má rád přes tu prdel. Jinak Petr vymyslel ještě jednu věc, jo. Že budeme testovat kočičí žrádlo napříč všema značkama, různýma kvalitama, jo, takže to otestujeme, pojem o 10 000. A chci jsem mít... dement, fakt. Jo? No seš, vole. Jo? Chci mít 5 000 komentářů, jinak do toho prostě nejdu do toho kočičího žrádla, protože je to fakt hnus, vyzkoušejte si to. Jestli máte doma kočky, tak jim tohle prosím nedávejte, ty je to fakt sračka. Kupte mi nějaký dobrý, tohle to nemá chuť. Nemá. Hej, tak hele, příště si to můžete solit. Hele. To by možná bylo lepší, ty vole. Dobrý byl aspoň ten chleba, že jsme to mohli trošku zajíst. A jak ten chleba byl dobrý, když to zajídal, ty vole. Hele, jinak... Takhle dobrý chleba jsem fakt ještě neměl, když jadeš tohle obrok. Jo. Ježiš, tam nějaká chuť. Jak ti chutná, víte, ten chleba. Jinak samozřejmě tohle video vám nemělo nic přinést, jo. Tohle byla jenom prostě prdel a splnili jsme vlastně... To, co jste vy napsali, že bylo tam 4000 komentářů, takže jsme vám to prostě splnili. Čekaj, ty stočil něco, co mělo lidem něco přinést. Kamo, já točím furt něco, tady nejsme na tvém kanále, ale na mém kanále. Mějte se krásně, lajkujte, sdílejte, odebírejte. Klikněte na zvoneček, už nám chybí jenom... Už nám chybí jenom 2 do 100 000, takže to už máme za rohem. 2 do žíly a natočíme nějaký speciálek za 100 000, viď Pavlis? Nějaký pořádnej? Bude takový speciální dokument Anabolic Horse. No, bude to prostě takový trošku jiný než píčoviny, takový klasický. Že? Jasně, bude normální. Ale já si myslím, že my strašně to haldíme ty lidi. Ono už tam asi bude 100 000, až tohle vyjde. Takže ale každý odběr nad 100 000 počítá. Dobře, všechno počítáme. Ještě dávajte ten odběr, prosím. Furt i nad 100 000. By se to zastavilo na 100 000 a nikdo už nedal nic. A ani jeden navíc, ne? Nastavíme autoban na 100 000, to bude banovat, prosím. Jsem rád, že jsem tady s tebou strávil zase celý den. Hele, jedu do prdele už. Měj se krásně. Děkuju, že už jdeš do prdele. Ne, že to tady nejdu příště v lednici, kámo. Hele, kde je ta čtvrtá, ty jsi jednu vzal sebou, vole? Hej, to Tomáš. Tomáš. No, on má teď to dítě, tak nemají tolik peněz. Hej, už já. Ale to furt nezaplatí. No, já ho nemám z čeho platit, teď si odnese aspoň ty konzervy. Ale ty co ti dal tu pětku, ne? Tak mu dej aspoň kámo, litra. Ne, ta konzerva je dost. Kámo, víc minule vyžíral to kuřecí v té restauraci. Jo, no. Ty pičo, s kým to děláme? To Pavli zaměstnává takový debily, teď přitáhne. Ale s ním si mě seznámil ty, takže... No jo, no, protože... Od tebe to jde všechno. Jo, jdi do prdele, od tebe to všechno je, kámo. Kámo, to si nikdy nečekal, že budeš točit tak hraju na tuhle pičo a před tobou ksuje prostě. Kolik nějaký konzervičky, jo. Zase zkusím teda... No, ty vole, to jsou zase krasinskýho hovna!
ty pičo, ty vole. Okay. Takhle si tam narej ten písk do kundy a má tak velký písk, že ho tam nedá celé. Co? Ty budeš repovat do toho. Ukaž mi to ještě. Ukaž mi to ještě, počkej. Já jsem to nesnikal. Ty si to tam položíš takhle. A pak jenom foukáš, čurák. Jo. To nejde, kámo, prostě. To. Ukaž to. Pojď to vyzkoušet. Proto... Kámo, on jo. Když jsme tady. Pojď to vyzkoušet. Proto je tak dobrý v rimingu, vole, kámo. Podívej. A ty jenom vyfukuješ, nebo co děláš? Kámo. No počkej, aha. Takhle bys dělal riming. Ale musíš jako i pomalu. To nejde, ty vole. Ale ty máš takový ten tón dobrý. Ukaž to ještě. Já ne, jak jsem se to naučil, to snad mělo té ročky, ne? Nebo po kom to mám, ty vole? To je jak soundtrack. To je to lepší. To nejde, kámo. Peťo, zahraj něco přímo. No, tak to si zahrál. To je Seven Nation Army. Kámo, víš, co to bylo? Ale jak to, že tam máš ten tón? Tak to já nevím. Poštáš pavouky a v tom? To je možná tím. Kámo, to je z Battlefieldu, půjč to. To nejsi z Battlefieldu. Pan Lendě, dej to do píči. Já to nechápu, jak to dělá prostě.